Pokud vás baví počítače a sítě a servery, zkrátka, jak se říká informační technologie, tak přesně pro vás je Střední škola teleinformatiky v Ostravě Porubě. Je fantasticky vybavena. A víte co? Pojďme se tam podívat. Ahoj Patrik, vítám tě na podělání. Čím je tato škola výjimečná? Naše škola je výjimečná tím, že jako jediná v Ostravě a v celém Moravskoslezském kraji nabízí výuku kybernetické bezpečnosti. Jak teoreticky, tak prakticky. K tomu máme skvělou laboratoř, kterou jsme v průběhu letošních prázdnin dokončili. Jak dlouhé je studium? Obou těch obory, které se u nás učíte, je studium trvá 4 roky, je zakončeno maturitní zkouškou a zhruba polovina těch předmětů je všeobecně vzdělávacích, tak aby tě připravili na češtinu a matiku nebo angličtinu maturity a ta druhá polovina jsou potom odborné předměty. Patriku, teďka se nacházíme v takovém samotném centru nebo jádru naší laboratoře kybernetické bezpečnosti. Nachází se tady servery, na kterých provádíme virtualizaci. Nachází se tady úložiště, kde ukládáme logy z provozu naší datové sítě. Je tady L3 switch od firmy Cisco, což je opravdu špičková technologie. A díky tomu jsme schopni vlastně zjistit potenciální hrozby, které by na té počítačové síti mohly probíhat. A tím pádem zamezíme nějakému potenciálnímu útočníkovi, aby nám ty data třeba zašifroval, nebo nám je ukradl, zveřejnil, nebo nějakým jiným způsobem diskriminoval. Naučíš se tady spoustu věcí, které souvisí s počítačovými sítěmi. Máme tady Cisco Akademii, naučíš se konfigurovat právě Cisco routery, Cisco switch, aby si porozuměl princip účinnosti počítačových sítí. Naučíš se tady pracovat třeba se zabezpečovací technikou, s kamerovými systémy, naučíš se pracovat s optickými vlákny, což je dneska obrovský hit. Poznáváš? Jasně, to je velín. No, není to velín, jsou to zařízení, na kterých se naši kluci a holky učí měřit elektrické obvody, je tam zdroj napětí, jsou tam osciloskopy, generátory. Prostě naučíme tě, jak si postavit třeba vlastní zesilovač, jak si opravit nějaké zařízení, aby si věděl, jak co vlastně v elektronice funguje. Aha. Takže si potom v budoucnosti můžu lehce prosadit? Já myslím, že určitě ano. Ať je to z oblasti IT, firmy jako ty, toto určitě znáš, nebo Okin, Verizon, opravdu velké firmy, které tady zaměstnávají tisíce zaměstnanců v Ostravě. A významným partnerem naší školy je třeba firma Cetin, na jejíž sítí běží vlastně veškerý provoz jak pevných, tak mobilních sítí a služeb společnosti O2. A co vedlejší aktivity? Je jich celá řada. Někteří žáci po vyučování sportují. Jiné baví programování, dělají si různé projekty na Arduino. Učí se programovat mobilní aplikace, práce s databázami nebo získávají certifikáty v rámci Cisco Akademie. Na to, aby se dneska uplatnil na trhu práce, tak toho musíš umět opravdu hodně. Nevystačíš si jenom s jednou věcí a my tě na to připravíme. Nudit se tady určitě nebudeš.